Každopádně, pane, mám tady trošku známý, a to sice, že... hrozný to říct, ale... Dámy a pánové, já se vám omlouvám za včerejším... za včerejší stream, za včerejší... tragédii, co se stala, a to sice, že jsem asi 2 hodiny vůbec nemluvil, protože jsem byl nasraný z toho, že jsem prohrál volku. Chci se vám za to omluvit, protože vím, že stream za to nemůže, ale chci vám jakoby říct, proč to tak je. Je to kvůli tomu, že mi na volku fakt záleží a myslím si, že díky tomu taky jsem Challenger 900 LP, protože kdyby mi na tom nezáleželo, tak bych to měl asi v píči a asi byste prostě museli koukat na nějaký dia gameplay. Takže si myslím, že to není špatný, každopádně má tu nevýhodu, že když právě se mi nedaří, tak jsem hodně naseraný a jsem tilted a odnáší to stream, to se vám omlouvám. Snažím se s tím něco dělat, se svojí toxicitou, což si myslím, že ty, co chodí na stream, můžou potvrdit, že už nejsem tak toxic, jak jsem býval, co se týče četování v League of Legends. Už jsem dlouho nedostal ban, mám dokonce Honor Level 3, devepka, mám Honor Level 3. Co se týče trolování, tak to jsem absolutně omezil, už vůbec netrolím, jakože nechodím AFK, nechodím troll buildy. OK, jednou jsem pikl Gragase na mid, ale to jsem stejně potahal, to bylo ještě na YouTube. A takže tak dám, pane, se musím říct, že na tom makám, aby to bylo lepší a že se vám za to omlouvám. A ještě se vám chci omluvit za to, že jsem někdy na vás hodně zlej, když třeba mi pošlete 100 korun donate a pošlete nějaký video a napíšete, jestli se na to nemůžu kouknout. Já se na to video podívám jakože u sebe a vidím, že to je uploadnutý dneska na cizím kanálu a má to jedno zhlédnutí a je to třeba 5 minut, tak já se omlouvám, že já na to nemůžu kouknout, protože tam prostě někde může být schovaný mini péro a nikoho by nezajímalo, že já za to nemůžu a že jsem o tom nevěděl, dostal bych permanentní blokaci a já vím, že někteří z vás to chápou, protože jsem to říkal už hodněkrát na streamu, ale vím, že někteří z vás to nechápou, to znamená, že jsem nasvaný, ale chci vám to tak vysvětlit, že já prostě se bojím, OK? Já se prostě bojím, já permanentně co streamuju, tak jsem ve stresu, že já prostě koukám na nějaký video a já se bojím sklonu dolů, že tam někdo v komentáři bude mít na profilovce péro. Protože to nikoho nebude zajímat, nikdo se mě nebude ptát. Oni mě prostě zabanujou a nikdo se mě nebude ptát. A ten rok, co jsem byl bez streamu, tak byl fakt špatný. A proto se tak moc bojím a proto jsem pak tilted, když vy to nechápete, protože to myslím jakoby dobře pro nás, OK, abych tady mohl streamovat dál. A to je všechno.